Čau, vítám tě u nového videa. Tohleto video bude s kýblíkem na hlavě, protože jsem si říkal, že to bude trošku cool. Mám nějaký akné na držce, rozcuchaný vlasy, tak jsem to potřeboval nějak rychle zamaskovat. Já doufám, že těchto těch 5 důvodů, proč si koupit Bitbike, si užiješ na maximum, dáš nám o tom nějaký zpětný feedback, třeba, že se ti to mega líbilo, nazdílíš to mezi svý kámoši, řekneš jim, dělej, sleduj to, kámo, tohle je borec, takže jdeme rovnou na to. První důvod. Nejlepší způsob, jak se naučit jezdit na motorce, je na pitbajku. Ať si každý říká, co chce, jak chce, tak prostě v dnešní době to je nejlevnější stále, nejdostupnější motorka na trhu i na bazaru. Je to můj osobní názor, nevím, jak to mají ostatní, někdo třeba si sedne rovnou na tisícovku a naučí se jezdit na tom a je v poho. Ale mě to hrozně dalo do života, jo? Protože vlastně naučil jsem se tu motorku opravovat, naučil jsem se nějak na ní jezdit, naučil jsem se chápat, jakoby, že prostě, jak funguje třeba částečně podvozek. Kdyby se vám zdálo, že se mi mlžejí brejle, tak se vám to nezdá, opravdu se mi začaly mlžit, možná tenhle ten outfit nebyl úplně ideální na natáčení doma. Ale to přestaňme řešit a vraťme se teda k tomu, proč je nejlepší způsob ježdění na pitbajku. Ať si každý říká, co chce, pitbike je prostě nejlepší na naučení ježdění na motorce. Je to z mojí zkušenosti, já jsem se na tom učil jezdit někdy ve 14-15 letech a do dneška na to vzpomínám, protože mi to hodně pomohlo do života, respektive do toho pitbajkovýho, nebo vlastně nic jiného nedělám, takže vlastně do toho pitbajkovýho. Vlastně pitbajky, na nich se nejlíp naučí malí děti, větší děti, děti, starší, dorosti a samozřejmě i ty nejstarší. Jo, kdyby si z 50 řekl, hele, potřebuji se naučit jezdit na motorce, nebo chci se naučit jezdit na motorce, jaká motorka je pro mě nejlepší. Ani nevím, jestli mě to vlastně bude bavit. Tak si koupím samozřejmě buď jakoby nějaký vrak, na kterým si rozbiju hubu a řeknu, že už na tom jezdit v životě nebudu, anebo si koupím třeba nějakou kvalitnější značku, třeba od Delfosáka a zjistím, že to je vlastně to nejlepší, co jsem mohl v životě udělat. Jo, protože vlastně ty motorky jsou fakt geniální. Může být malá jak chce, nebo nemusí to mít takový výkon, ale prostě na těch tratích, kde my jezdíme, to úplně stačí. Je to bomba. Takže doporučuji úplně v této fázi, pokud se chcete naučit jezdit na motorce, tak bych 100% šel do pitbike, než do nějaký úplně mega drahý motorky, když vlastně ani nevíš, jestli se to naučíš, anebo bude tě to bavit. Pitbike je nejlevnější. Ano, je to tak. Je nejlevnější. Protože vlastně, když by si se měl zaměřit na tím, že budeš chtít nějakou endurovou motorku, tak vlastně půjdeš minimálně jakoby dneska, když by si šel tou cestou, jestli koupíš nějakou novou a budeš chtít jakoby třeba dejme tomu značkovou, ne čínskou motorku, protože vlastně v tu chvíli už je jedno, jestli si kupuješ pitbike nebo nějakou větší jinou čínskou motorku, tak vlastně pitbike vychází stále nejlevnějc. I když ty ceny šly trochu nahoru, tak stále to vychází nejlíp. Padneš, něco se rozbiješ, jo, páčky jsou dostupné, víceméně nemusíš tam dávat ani ty značkový, který si koupil třeba od ICFka, ale jakoby měl bys, protože vlastně v tu chvíli jakoby ta motorka vypadá s tím stylově, s těma komponentama, který má mít. Je to nejlevnější prostě, ať chceš nebo ne. Protože můžeš dneska koupit, já nevím, prostě nějakou jinou čínskou motorku, můžeš si říct, jak jsi na tom vyhrál, víš co, ale furt za ty prachy vychází nejlíp ten pitbike. Máš na to hlavně už dneska jakoby spousta dílů. Můžeš to opravit za pár korun u sebe doma v bytě, v garáži, že jo, Romane? A nemusíš jakoby řešit jako nějaký servis, jo? Nějaký jednotky, seřizování, blablabla. Tady to si seřídíš prostě na chodníku. Je to nejlevnější. Třetí bod, to už jsem trochu jako nakousnul v tom druhém bodě, je, že ta motorka je lehce opravitelná. V podstatě, když se tomu trochu začneš věnovat, budeš na tom nějak jezdit, tak za chvilku pochopíš, že stačí dotahovat jenom šroubky, aby ti nepadaly a nestráceli se. A když se ti ztratí, tak tam dát novej neřešit. A jakoby nenechávat to bejt, až jakoby se ti rozpadne takhle celá motorka. Motor jako takovej taky není složitý. Můžeš si kouknout u nás videa na nějaký tutoriálek, jak složit třeba motor nebo celou motorku. Máme tady videa o tom, jak jsme koupili motorku za 5000, během jednoho měsíce jsme z ní udělali motorku za 30. Vyhráli jsme s ní exibiční závod motocrossu, dokonce s motardovou motorkou, kterou jsme koupili taky za bůra, tak jsme s ní dokonce skončili na druhém místě v Rival Trophy v první sezóně, takže vidíš, že to fakt jako není nic složitýho, když se tomu trochu pověnuješ. Samozřejmě musíš jakoby vědět nějaký jakoby základní věci, jakoby co je motor, co jsou kola, co jsou brzy, jak zhruba fungujou,
tak a pak se s tím jenom jakoby pereš, protože jelikož je to čínská motorka, tak ne vždycky ty věci fungují tak, jak by měly. Je to vlastně nejjednodušší, protože si to dokáže opravit každý kdekoliv. Musí jenom chtít. Pokud tomu teda jako nerozumíš a chceš si to nechat někde opravit a říkáš si, kdo mi asi takový pitbike opraví, když žádný servisy nejsou, tak se právě tím pleteš, protože Martin Douda, Dalfosák v Kolíně, v Libenicích, má prostě servis, teďka má i parádní dílnu, která se nám moc líbí, možná si tam nechám taky motorky dělat, protože už mě to nebaví samotného. Takže teoreticky můžeš jakoby dojet za ním a nechat si to u něj opravit. Čtvrtý bod. Další neskutečná výhoda pitbikeů oproti velkým motorkám je to, že je malej. Můžeš si říct, co to melu, vlastně velký motorky jsou lepší, ale to se zase pleteš ty, protože já se teďka chci bavit zrovna o přepravě takovýho pitbikea. Dokonce, já to se zkusím najít, jsem dřív převážel pitbikea v kufru kombíkový Fabie. A musím říct, že na tom nic není, když tam nenecháš teda plnou nádrž benzínu, tak se nic nestane, nic nevyteče, olej zůstane krásně v motoru, nemá se co pokazit. V podstatě, i když jsi takový trošku víc jako udělaný, tak jakoby to tam hodíš jakoby prostě tak nějak. Prostě nějak to tam takhle hodíš a ono to nějak zase pak takhle vyndáš a jde to úplně v pohodě. Chtěl bych tě vidět, jak bys tam takhle narval třeba 450. To si myslím, že bys si musel trošku víc zápasit a potřeba bys si mít minimálně pár lidí. Takže v tomhle tom prostě pitbike vede. Když jsi na nějaký závody, stačí ti prostě Felda, Fabie, víš co, dokonce jsem viděl, že to vozí i v sedanu, takže co chceš řešit, víš co? Je to závodění prostě pro mladý lidi, co nemají moc peněz a nebo prostě nemají takové možnosti jako ty lidi, co mají obrovský týmy, jezdí na motokrosy a tyhle ty věci. Takže pokud chceš ty začít jezdit, tak určitě kupuj pitbajky, protože bez toho nemůžeš prostě žít. Jako poslední bod, čili teda pátý bod, o kterém teda jsem zjistil teďka zpětně, že jsem mluvil vlastně celou dobu, je, že ta motorka je vlastně pro všechny. Je jedno, jestli tě je 5 let nebo fakt jako 90, záleží jakou máš chuť. Na té motorce se dokáže vyblbnout fakt jako každej. Buď můžeš být holka, kluk, prostě senior, batole. No batole asi nevím, ale to je jedno. Pitbike nemá limity. Je mu to úplně jedno, záleží jak ty se na tom cítíš a jakoby. Ale když máš partu lidí, co okolo tebe jezdí taky na pitbajku, tak určitě nemůžeš jakoby najít jakoby lepší blázny, než jakoby jsou ty ostatní, co ta pitbajka mají. Zeptej se každého, kdo na pitbajku jezdí, teda pokud to nejsou takový ty lidi, co furt jako brečí, že to je naprd, je to jakoby rozbitelný a tohle. Hele, každá motorka je rozbitelná, ale říkám, tady u těchto motorek fakt převládají ty benefity, protože je to nejlevnější, je to lehce opravitelný, to je jakoby zábavná motorka, víš co, dá se to lehce přepravit kamkoliv chceš, bez nějakého extrémního kupování obrovských kamionů, karavanů, velkých dodávek. Jo, pokud jsi Slovatej, tak se klidně rozděl, pošle mi nějaký prachy a já začnu jezdit na velký, nemám s tím problém. No a tady tím pátým bodem bych se s váma chtěl rozloučit. A doufám, že se uvidíme třeba u dalšího takového povídacího videa. Mě už se pomalu mlžej brejle z toho kecání tady, ale doufám, že vás to aspoň trošku nějak namotivovalo k tomu si běžet jít koupit pitbajky, prodat 450 a mějte se hezky, nazdár!